Marie Kusa, Gabriela Bubnová, Ondra Vrkoč, Michala Sikorová, poslední Luboš Slavík. On už nechce vůbec. Tady jsem hloupý. Bene, ke mně, Bene. Já jsem asi tak mohla dostat. No podívej. To bylo odmítnut, no, dobrý. Pěť, pojď. Jedu. Ale že to je škaredý tón, to pojď. A pojď. Prostě to je tak hnusný tón, že já bych nešla. To je hnusný tón. Fakt. Tak řeknu jedu nebo něco prostě, ne takovým škaredým tým. A bylo to hned na začátku. Na start přijde Marie Kusa. A co s ní chceš ale dělat, víš? Připraví se Gabriela Bubnová, Ondra Vrkoč, Michala Sikorová a Luboš